Čau, Mars Bikestoku, zdravím vás u nového videa. Dneska bych se chtěl podívat na tohohle 4letého Blizzarda. Je to konkrétně model XCM, to znamená na rámu máme zdvih 120 mm. Mám tady pár tuningových nových věcí, které bychom chtěli potunit na tomhle bajku. Je to bike, který bude určený jako dvojka na zimu. To znamená, úkol zní udělat z toho bajka zábavný stroj na traily, na nějaký přejížďky, výšky. Bude to samozřejmě do bláta určený stroj, takže mám tomu tady připravený i odpovídající gumy. A pojďme se podívat, co na toho bajka nasolíme, co na něj dáme a jak ho vybavíme. Jak jsem říkal na začátku, tenhle bike je nějaký 4letý, 5letý, to znamená, už má něco za sebou, už někde jezdil. Byl to takový otloukánek, takže máme tady ulomenou přední páku na brzdě, máme tady pár věcí, které už jsou vojetý, řetěz asi vytáhnej, podíváme se na to, teleskopka moc nefunguje, nevrací se, takže tyhle ty hlavní věci vyměníme, dáme za lepší a podíváme se, co z toho bajka půjde udělat.
Mám hotovo, myslím, že se dílo zdařilo. Úkol zněl jasně, udělat z tohohle Blizzarda XCM se zdvihem na rámu 120 mm víc zábavnou hračku v terénu. Takže vyměnil jsem vidlici, dal jsem tam konkrétně vidlici DVO Beryl 29 se zdvihem 160 mm. Myslím si, že je to takový trošku nepoměr teďka 160-120, ale já se na to těším, na to kolo. Myslím si, že to bude zábavný. Zas na druhou stranu tím, že tam nejsou nějaký velký zdvihy vzadu, tak to kolo bude dobrý i na přesuny někde po trailech na delší vzdálenosti. Co se týče těch změn, který jsem tam udělal, tak jak jsem říkal, vyměnil jsem vidlici, vyměnil jsem hlavně kola, nasadil jsem karbonový, jsou nějaký 23 šířky zhruba, nasadil jsem tam výrazně širší pneumatiky, dal jsem Candy o šířce 2,4, konkrétně model Piner. Je to taková ta střední lajna, ne tak s vystuženým bokem, takže to není úplně těžký, ta guma váží nějakých 960 G-ček 1, takže není to úplně nějakých těch neprůstřelných 1200-1300, ale tady je to docela v pohodě. V kombinaci s těma karbonovými kolama je to hodně zajímavý. To kolo vlastně dostalo ještě nový brzdy, kompletně nový SLX-a, jinak v podstatě celý ten převodový systém, včetně klik, přehazovačky, kazety, řetězů a řazení, ten zůstal stejný původní, ten není nějak poškozený a je funkční, takže 1x11 je dost v pohodě na tohle ježdění. Zůstal stejný kokpit, tady máme konkrétně Rental, nasadil jsem nový gripy, konkrétně Van, líbilo se mi, že jsou takový tenčí, hodně perforovaný, takže to bude mít hodně dobrý grip. Vyměnil jsem teleskopku, protože původní byla totálně nefunkční, sedlo zůstalo stejný, nasadil jsem si SPDčka, takže za mě ten bike je připravený na nějaký zimní řádění v terénu a určitě připravím nějaký videjko i z jízdních vlastností. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a někdy u dalšího videa. Díky, čau.